Kategorie oheň zhodnotí projekty přípravy a využití energií ve všech oblastech. Stejně jako v případě jiných kategorií, i do této kategorie ohně se mohly přihlásit nejen společnosti, organizace či firmy, leckdy bohaté a zavedené, ale skutečně i třeba jednotlivá domácnost, rodina, či bezdětná dvojice, či dokonce solitér, jeden jediný osamělý muž či žena. Prostě každý, protože taková je právě filozofie ceny Energy Globe, tedy přijít věci na gloub. Jde prostě o jediné: chytit příležitost za pačesy. Dámy a pánové, pan profesor, doktor věd, doktor přírodních věd, předseda Akademie věd České republiky, pan Václav Pačes, je jistě osobností dostatečně tituly ověšenou, ale jistě nejen proto osobností ctěnou, aby se stal předávajícím naší druhé kategorie oheň. Pane Pačesi, promiňte ten žertík, chytit příležitost za pačesy. Ideální vzdálenost. U mě těžko. Vždyť to se dá v dnešní době nastřelit. Za chvíli můžete hrát v rockové kapele. Pokud nenamítáte, se podíváme na nominované projekty. Ekonom a právník Petr Měchura z Prahy vymyslel způsob, jak u teplovodního krbu zvýšit účinnost a snížit náklady. Odstranil termostatický ventil, přidal 2 výměníky a ohřívá vodu pro topení až na 100 stupňů Celsia. Místo tlakové nádrže dal nádrž beztlakovou, takže nemusí mít obavy z přetlaku a výbuchu. Jeho roční náklady na výrobu tepla pro rodinný dům jsou neuvěřitelných 9 000 korun. Jak na konci světa se žije v obci Habří na Vysočině. Bydlí tam necelá 30 obyvatel. Pro distributory tepla nezajímavá oblast. V rámci projektu výstavby biofarmy postavil tamní statek Habří centrální kotelnu na štěpku s bezobslužným systémem, která zásobuje teplem a teplou vodou celou obec. Inovací je, že místní obyvatelé mohou za teplo platit dodávkou vlastního dřeva. Solární elektrárna pro domácnost na zábradlí balkonu panelového bytu. To je projekt Jakuba Motla z Plzně Bolevce. Jeho náklady na elektřinu ze sítě jsou dnes necelé 3 000 korun ročně. Protože je elektřina jako voda, co se přelévá do míst, kam může, kdyby měli podobnou mini elektrárnu všichni obyvatelé paneláku, jejich spotřeba elektřiny ze sítě by byla prakticky nulová. Blahopřejeme ke 3 skvělým nápadům a v této chvíli, jako již tradičně, zvolám: ohni, živle nejteplejší, přines nám ve svý... To bude jen symbolicky. Dobrá, pak tedy zůstaňte s námi, muziko česká. Ohni živle nejteplejší, přines nám ve svých mlsných plamenech obálku se jménem vítěze. Až trempská atmosféra. Jste připraven, pane požárníku, hasiči? Díky! Vraťte se do krbu. Pane Pačesi, díky vám. Tím jsem myslel samozřejmě požárníka, respektive hasiče. Já teď skutečně nevím, jak je to správně. Jak je to správně? Správně dneska je hasič zase. Ano. Už. A byl požárník. A bude? A myslím, že hasič zůstane. Dobře. Tedy význam tohoto projektu spočívá ve využívání alternativních obnovitelných zdrojů energie. Ojedinělost projektu spočívá v tom, že tento zdroj energie může využívat nejen jeho provozovatel, ale také další domácnosti.
V kategorii oheň zvítězil projekt centrální kotelny na štěpky v Habří společnosti 2 Arch SRO Prostějov. Projekt je ekologický v několika věcech. Jednak dokáže využít místní zdroj surovin, to znamená víceméně odpadní dříví, které se štěpkuje. Dále jsme vyloučili několik lokálních zdrojů s neřízeným spalováním a nahradili jsme je jedním centrálním zdrojem. Systém topení je řešen hlavním centrálním zdrojem, ze kterého vede zemní vedení, což je vlastně takový teplovod. A z tohoto vedení jsou provedeny odbočky k jednotlivým rodinným domům. V těch rodinných domech jsou umístěny výměníky, které předávají teplo do topných systémů těch rodinných domů. Jedná se o jednoduchý systém topení, který vlastně využívá principu přenosu tepla voda-voda. Pan Ivo Lorenčík přebírá cenu, která má takovou váhu, obsahuje tolik bronzu, že jistě zláká nejednoho šikulu a možná se s ní setkáme, nedej pámu nějaké sběrně, to pro boha ne, ale víte dobře, jak nám ubývá kolejí a kabelů. Prostě cena je předána společně s šekem v hodnotě 50 000 korun. Blahopřejeme vám, zúčastňujte se i v budoucnosti. V této chvíli vyzývám, dámy a pánové, pojďme na vzduch. Každopádně bez vzduchu by se životní prostředí stalo prostředím neživotním. Ba co hůř, bez životního prostředí by nebylo ani ministra životního prostředí. Ano, pane ministře, pojďte sem k nám, pane ministře životního prostředí, pane Martine Bursíku, zároveň místopředsedu vlády, a předejte cenu Energy Globe v kategorii vzduch, která zhodnotí projekt přispívající k udržení čistoty ovzduší, k ochraně klimatu či redukci CO2 v ovzduší. Dobrý večer, pane ministře, zde je mikrofon, ta vzdálenost je ideální tato. Já se vás chci zeptat, nejdřív konstatuji s radostí, že jste přišel po svých a nepřiletěl jste sem na pódium třeba helikoptérou. To jako váš volič vaší strany musím ocenit. A chci se zeptat, vy jste ještě mladý muž, ale když jste byl třeba jinoch dorostenec, neměl jste třeba nějaký projektek ekologický nebo vedoucí k úspoře energie? Tak... Hybridní kolo na hybridní pohon. Já jsem nepřišel pěšky, ale přijel jsem hybridním autem. Hybridní vůzy také pořídím, abych byl ekologický. Viděl jsem billboard, cena již od 2 390 000 korun. Nekupte to. Tak tím nemyslím, že máte zrovna tento, viděl jsem ale tohle. Pojďme se podívat, pane Bursíku, pane ministře, na 3 nominované projekty. Můžete si půjčit osobní auto, rodinné auto, pick-up nebo i velkou dodávku. To je jistě běžná věc. V pražské plynárenské v Michli, ale s tím rozdílem, že všechna jejich auta jezdí na plyn. Podle všeho řada pražských podnikatelů již pochopila, že ekologický provoz rovná se i levný provoz a auta jsou tak vytížena na 90%. Ještě před 5 lety byli lidé zabývající se úsporami energií považováni za snílky. Dnes naopak platí za vizionáře. Jedním z nich je šéfredaktor časopisu Alternativní energie Zdeněk Kučera. Trpělivě píše o každém ekologickém projektu a vydržel i v letech nepochopení zelené energie. Tento rok je časopis na světě už 10 let.
Že se z autobusů kouří, dýmá, to se zdá být minulostí. Plzeňská Škoda Electric ve spolupráci s Ústavem jaderného výzkumu v Řeži u Prahy vyvinula prototyp autobusu pro potřeby městské hromadné dopravy s hybridním motorem poháněným na vodík. Tichý chod a z výfuku pára, jak ze světa Žila Verna. Od ledna se bude autobus testovat ve zkušebním provozu v Neratovicích. A já volám vzduchu, živle, který obaluješ naši modrou planetu, neklaď odpor a přines nám obálku. Ano, na křídlech vzduchu. Každý lodní letecký modelář pookřeje. Pozor, aby nedošlo ke zřitu aeroplánu. Děkuji vám a teď můžete letět. Pane ministře, zde je obálka určená k otevření a přečtení. Odborná porota ocenila výjimečnost tohoto projektu v několika směrech. Přispívá k redukci znečištění ovzduší dopravními prostředky a navíc propaguje doposud méně známé palivo jako levnější, ekologičtější a bezpečnější pohon vozidel v České republice. V kategorii vzduch zvítězil projekt autopůjčovna CNG, tedy stlačený zemní plyn, společnosti Pražská plynárenská AS. Další podporou pro rozvoj využívání vozidel na CNG je výstavba 3 nových plnicích stanic v Praze, kde vlastně tento počet by měl každým rokem narůstat přibližně o 2 stanice. A naším záměrem je v příštím roce otevřít autosalon právě v areálu Pražské plynárenské vedle plnicí stanice, kde bychom chtěli vystavovat právě vozidla pouze s pohonem na stlačený zemní plyn. Vzhledem k úspěšnosti autopůjčovny v Praze jsme se rozhodli rozšířit naše služby i mimo region Prahy a chtěli bychom v prosinci letošního roku otevřít další 2 pobočky. Jedna bude v Českých Budějovicích a druhá bude v Německu. Seznámili jsme se tedy s vítězným projektem a zástupkyně vítězné společnosti Lenka Poklopová přebírá z rukou ministra životního prostředí Martina Bursíka ocenění, které je opravdu tak těžké, že požádáme potom gentlemany, kteří v této chvíli drží šek na 50 000 korun, aby pomohli. Blahopřejeme. A přijeďte si půjčit auto. Děkuji vám, pane ministře. Děkuji. Tady mám pro vás, pane ministře, ještě do sběru použité obálky. Díky. Tak, aby nic nepřišlo vniveč. Kategorie země ocení projekty týkající se zemědělství, biomasy, stavebních materiálů, konstrukce budov, izolací a využití solární energie. Dámy a pánové, předseda představenstva společnosti E.ON Czech Holding, pan Michael Fén, by samozřejmě byl ideální pro předání cen spíše v kategorii větru či vzduchu. Ovšem přesto jej požádejme o předání následující zemité ceny. Pane Féne, prosím, pojďte sem k nám. Dobrý večer, s vámi lze hovořit česky, ale přesto řeknu německy. Dajne mikrofon. Tak, dajne. Dobrý večer. Velmi mě těší, že to byla právě společnost E.ON, která poprvé přivedla soutěž Energy Globe Award do České republiky. Věřím, že se z této soutěže i v České republice stane tradice. Děkuji. A my děkujeme za dobrou češtinu. Děkuji. V
Moravanech u Brna se čile staví nové domy. Svůj dům si zde staví i pedagog stavební fakulty Miloš Kalousek. Jeho dům je pasivní.